Jak posílit motivaci lidí, aby se nechali očkovat proti koronaviru? Zaměstnavatelé by měli začít dávat bonusy. V našem pořadu Nový den to řekl premiér Andrej Babiš. Podle opozice tím premiér přiznal, že očkování nezvládá a přesunutí odpovědnosti na firmy považuje opozice za nehorázné. Praktičtí lékaři si stěžují na případy, kdy se k nim do ordinace lidé objednají na očkování, ale zároveň se zaregistrují v očkovacím centru. Nakonec jdou lidé právě do centra, kde vakcínu dostanou, ale to už se praktik nedozví. Obvodní lékaři tak řeší, co s nevyužitými ampulemi. Soud propustil z vězení Kateřinu Kotovou, dříve Pancovou, která si odpykávala trest za korupční kauzu spojenou s Davidem Rátem. Informaci přinesl server iDnes. Připomenu, že Kotová měla společně se svým manželem ovlivňovat dva veřejné tendry a přijít si na úplacích na téměř 17 milionů korun. Ve vězení měla strávit 6 let, odseděla si polovinu. Soud ji na podmínku propustil minulou středu. A podobně jako Dolní Bojanovice dopadlo mnoho obcí u nás. V souvislosti s počasím vyjížděly stovky hasičských jednotek, které odčerpávaly vodu ze sklepů a odklízely popadané stromy. Tisíce domácností byly bez elektřiny. Oprava 4 poškozených úseků dálnice D35 u Olomouce. Silničáři se zaměřili na tu část vozovky, kde vlivem vysokých teplot v sobotu popraskal povrch. Od té doby byla důležitá dopravní tepna v obou směrech uzavřená. Všechno jednou končí a dnešním dnem i seriál Sestřičky, a to za velmi dramatických okolností. Ostatně ono i samotné natáčení bylo velmi náročné. V exteriéru, téměř ve tmě a v chodbě plné prachu. Podívejte se sami. Vydání poslance Lubomíra Volného k trestnímu stíhání v souvislosti s podezřením ze šíření poplašné zprávy je opět o krok blíž. Ano, mandátový a imunitní výbor totiž dnes schválil, že jeho vydání doporučí sněmovnímu plénu. O své vydání ale výbor požádal dokonce sám Volný. Kvůli kontroverzním divadelním hrám se chce kardinál Dominik Duka a jeho právník Ronald Němec Do hlavních zpráv jsme si pro vás připravili ještě například tato témata. Na stát se chystají první žaloby o náhradu škody kvůli vládním opatřením, která ovlivnila životy milionů lidí a která soud označil jako nezákonná. No a vyčíslené škody už přesahují 12,5 miliardy korun. Úřady se ovšem hájí tím, že ochrana zdraví je přednější a bylo třeba zareagovat rychle. Je připraven bojovat do konce života. Válku v Afghánistánu sice přežil, ale rakovinu, kterou si přivezl, už zřejmě neporazí. To je příběh amerického vojáka, který umírá na rakovinu tlustého střeva. Příčina jeho nemoci je až děsivá. Toxický odpad, který vojáci u základny v Afghánistánu ve velkém pálili. Španělská vláda schválila udělení milostí pro 9 katalánských politiků. Vězně vyhnali z vězení myši. V Austrálii se hlodavci letos... Nepochopitelně riskantní manévr předvedl řidič na Trutnovsku. Předjížděl ve vysoké rychlosti, tam, kde nesměl, a navíc v zatáčce. Můžeme tak mluvit o velkém štěstí, že z následné havárie vyvázl bez zranění.